Vítejte v Lázních Bohdaneč. Hledáte nové bydlení bez dalších starostí? Pak právě pro vás mám byt po kompletní rekonstrukci, který je připraven k nastěhování. Na ploše 65 metrů čtverečních jsou dva pokoje, koupelna se sprchovým koutem, samostatné WC a obývák s kuchyní. Nová kuchyňská linka je vybavená elektrickou troubou, indukcí a granitovým dřezem. V celém bytě je vinylová podlaha. Nenechte si ujít tenhle skvělý byt, který je vzdálený pouhých 10 minut do centra Pardubic a domluvte si prohlídku.